Do píči. Ahoj se jítere, tady přátelství, za všechno se omlouvám a na důkaz našeho nového břízku. Máš uvnitř půlku kuřecího pýta, druhou půlku jsem dal Fetimu, sorry. PS. Do píči. Ale tiskárna fungovala v pohodě, dokud jsem tam nedal svůj pýta. Cože do píči? Jenom půlku? Cože do píči? Dočkali jsme se toho, dámy a pánové. My jsme se toho kurva konečně dočkali. Bohužel, mě to tak jako něco hrozně sužuje, prostě je čím dál tím větší. Přesuneme se rovnou na ty debilní argumenty. Když tak na tohle video hoď like, jestli mě chceš hodně podpořit, tak tohleto video sdílni a zatím zdarec. Ne, dělám si kurva prdel, jedem dál. První, čeho se na Sajterově kanále můžeme 100% všimnout, je pravděpodobně nedostatek opakujících věcí nějakého kreativního myšlení jedno a to samý dokola. Že prej nedostatek, slyšel jsem kurva dobře. Pýta TV si myslím, že je to skurvená kunda a neměl by na YouTube co dělat, takže... Pýta TV, že nejrakovinotvornější. Jdeme na další. Další kanály, který prostě u nás na českém a slovenském trhu jsou, jako jsem já, Duklo, Benata, i ten Pstruh, bohužel jedno a to samý dokola. Ho, pýto, ty mě asi chápeš. Do teďka jsem kurva spokojený. Směje se pořád a tvoří to podle mě největší část jeho kontentu. Tenhle tvůj argument stojí úplně za píču. Když tak na tohle video hoď like a zatím zdarec. Do píči, do břízku, do pýta.